Krásný den přeju. Dnešním hostem je psycholožka Veronika Pešková. Dobrý Dobrý den. den. A vy se věnujete psychologii vševědomí. Už jste u nás několikrát byla, proto už bych nerozebírala, co je psychologie vševědomí, to si diváci můžou dohledat. A já se vás zeptám na úplně jiné téma. My jsme se v zákulisí bavili vlastně mezi rozdílem mezi autentickou povahou a programem. Mohla byste to divákům dovysvětlit? Určitě, moc ráda. Autentická povaha a program. Program je všechno, co vlastně dítě kopíruje, jsou do 3 let věku dítěte, což znamená, že pokud vlastně to dítě je povahově nějakým způsobem vytvořené a neuvědomuje si to, potom v dospělosti promítá tyto programy do té reality a může si myslet, že ty programy jsou jeho vlastní. Může si dokonce s tím ztotožňovat natolik, že si myslí, že to je jeho autentická povaha. Což potom se může ale ukazovat v té realitě tím způsobem, že si můžeme uvědomit, jestli je to program nebo autentičnost tak, že když třeba tu věc uděláme, nebo se nějakým způsobem zachováme, nebo jenom plánujeme, že bychom se nějak zachovali, že nám tam vlastně přijdou nepříjemné emoce, které nám ukazují, že to, co chceme udělat, nebo to, jak se chceme zachovat, úplně není to, co bychom si ve skutečnosti přáli. A tím pádem se vlastně hodláme zachovat skrze program a ne skrze autentické chování. Takže vlastně program znamená něco naprogramovaného, čeho si ani nemusíme být vědomi, ale můžeme to přijmout za své a myslet si, že to jsme my, že to je vlastně naše povaha. A autentičnost znamená jednat způsobem, jakým vlastně v tu chvíli cítíme, což po každé může být jinak. Čili nejednáme v těch situacích stejně, nejednáme po každé stejným způsobem. Chováme se na základě toho, vlastně, co v tu chvíli cítíme a co v tu chvíli pro nás je správně a jak to vyhodnotíme v rámci toho našeho cítění. Takže to je rozdíl mezi vlastně programem a mezi tou autentičností, mezi tou autentickou povahou, která vlastně pramení z programu, ale může vlastně zůstávat i v rámci toho člověka, pokud se s ní ztotožní a může ji přijmout za svou. Máte nějaký konkrétní příklad? Určitě. Můžeme pojmenovat velmi často, co dělají ženy, když jim někdo přijde na návštěvu nebo má přijít na návštěvu. Tak ženy velmi často začnou uklízet, péct bábovky, něco vařit nebo začnou dělat chlebíčky, ale vlastně v podstatě nechtějí. Dělají to, protože jsou naučení. A když by se zeptali vlastně, proč jsem takhle naučená, proč to dělám, tak by mohli zapřemýšlet, že to vlastně dělali jejich rodiče. Mohli se podívat do toho dětství a uvidět třeba tu mámu, která tam vždycky chystala a lítala a byla ve stresu. Ale kdyby oni sami si přiznali, a co já bych vlastně chtěla dělat teďka, když mi přijde ta návštěva, tak možná jsem šťastná, že mi přijde návštěva, chci s ní být, chci s ní trávit ten čas, ale možná nechci dělat ty, chlebíčky. Možná nechci ani péct tu bábovku, možná prostě chci jenom s těmi lidmi být a chci si povídat. Takže vlastně ten pocit nám řekne, co v tu chvíli chceme dělat, co je vlastně pro nás správně. A pak už je to naše volba, co uděláme. Jestli se rozhodneme na základě toho programu, že ale jo, já ty chlebičky udělám, anebo jestli si zvolím ten autentický způsob chování, čili dneska dělat nechci, necítím to a tak to dělat nebudu. Protože když já si zvolím udělat tím programem a dobrovolně si ten program zvolit, což neznamená, že to je špatně, je to volba jako každá jiná a já mám právo se zachovat tím programem, když si ho v tu chvíli zvolím, tak když to udělám a zvolím si ten program a bude to v tu chvíli vlastně jako na úkor mě, že udělám něco proti sobě, tak samozřejmě potom se ty emoce vynoří a já je budu bohužel cítit po celou dobu například té návštěvy. Když zůstanu u těch chlebíčků, třeba někdo to viděl u své maminky, ale ty chlebíčky dělá s láskou a dělá rád. A někdo právě to stejné viděl u své maminky, ale vlastně to nedělá rád. Jak přesně rozpoznáme, že to je pro nás nebo je to pro nás špatně? Jste to krásně pojmenovala, to je právě ono ten pocit. Že pokud vlastně já to dělám s láskou a maminka to taky dělala a já vím, že tu věc dělám s láskou, pak to znamená, že to je moje vlastní, že to je to autentické a je v pořádku to dělat. Ale pokud si uvědomím, dělal to někdo z mých rodičů a já to dělám, protože jsem naučená to dělat, ale netěší mě to, nedělá mi to radost, tak to znamená, že to je program, který já si volím dělat na základě něčeho,
což je tam podmínka toho, že vlastně kdybych to neudělala, co se vlastně stane. Takže děláme ten program, protože se něčeho bojíme, cítíme se nějak ohrožení, například, že někdo by nás neměl rád, nebo někdo by se s námi nebavil. Máme tam nějaké podmínky, které si tam dáváme a kvůli tomu radši ten program uděláme postaru, než aby jsme se konfrontovali vlastně s potenciálním rizikem toho, co by z toho mohlo vzniknout, s potenciálním rizikem toho ohrožení. Jak si můžeme poradit s tím rizikem? Existují na to nějaké třeba metody nebo víte, kam tím mířím? Je to práce vlastně s traumaty a je to práce i s těmi programy, kdy člověk si potřebuje pojmenovat, jak se v tu chvíli cítí, když vlastně by měl něco udělat. Jak bych se cítila, když bych tohle dělala a když si odpovím, že by mě to štvalo, nebo by mě to mrzelo, nebo by mě to vadilo, tak vlastně si uvědomím, aha, to je moje skutečná emoce, kterou vlastně vůči tomu prožívám. A pak si můžeme položit klasickou otázku, a co nejhoršího by se mohlo stát, kdybych se teda zachovala jako nově, kdybych se zachovala podle toho, jak já to cítím teď v tuto chvíli. A na tu otázku, co nejhoršího by se mohlo stát, tak vlastně si zkusím vizualizovat to, ten nejhorší možný scénář, který by tam přišel. To znamená, že třeba možná by se ta kamarádka se mnou nebavila, možná by ten člověk se na mě naštval, možná ten šéf by mi nedal třeba potom ty peníze, které mi řekl, že mi dá. Takže vlastně vizualizovat si ten nejhorší možný scénář, nechat tu mysl to rozvinout a podívat se vlastně na to, čeho se tam bojíme, protože je zatím ten strach. Což samozřejmě ten strach může být pouze iluzorní, může být fiktivní a nemusí být reálný, že by se to vlastně nikdy do toho bodu nedostalo, že by se to nikdy vlastně takhle nestalo, ale my se toho potenciálně bojíme. A všechny ty odpovědi, které my si tam vlastně dáme, že co by se nejhoršího mohlo stát, tak v té podstatě ty problémy jsou vlastně úplně stejné, jaké jsme se vlastně báli prožívat v tom dětství, když bychom tomu rodiči třeba něco odmítli udělat, něco poskytnout nebo mu nějak vyhovět. Takže vlastně ten prožitek z toho dětství my jenom skopírujeme a rozprostřeme ho v dospělosti vůči těm lidem. Takže je to vlastně práce s těmi programy, povahovými rysy, který vlastně tvoří ten program a práce vlastně ve hledání té autentičnosti na základě těch emocí. Takže bych doporučovala určitě zpracovat emoce, naučit se je cítit a prožívat, ale nikoliv se jimi nechat ovládat, protože lidé často si myslí, že cítit emoci znamená potom se tou emocí chovat. A musíme si uvědomit, že práce s těmi emoci spočívá uvnitř sebe. Takže když bych já si zavřela oči a pracovala s emocí, tak ať pracuji uvnitř sebe se vztekem, se zlostí, se selháním, s pocitem bezmoci, tak zvenku vlastně nikdo nerozpozná, s jakou emocí já pracuji. Jo, takže práce s emocemi je velmi klidná, je tichá a probíhá uvnitř vás. To, jak já se zachovám potom navenek, to, co udělám, to už není emoce, to už je program. To už je volba chování na základě buď dřívější zkušenosti, nebo na základě vlastně mého rozhodnutí, že si myslím, že takhle je to nejlepší. Samozřejmě ten program potom, jak já se zachovám, je ovlivněn tou emocí, ale práce s emocemi spočívá vlastně uvnitř sebe. A když já ji zpracuju, tak mě pak nic netlačí do toho programu. Netlačí mě nic do toho něco udělat nebo neudělat a můžu se rozhodnout vlastně v rámci té autentičnosti, té svobodné vůle. Jo, takže neplést si vlastně, což vidím jako nejčastější chybu, co lidé dělají, že si vlastně pletou emoce a práce s emocemi versus práce s programy. Myslí si, že to, že když někdo jde a něco udělá, je vzteklý, rozbije popelnicu nebo něco rozkope na zahradě, že vlastně tohle je emoce. Ale ve skutečnosti je to program, který vlastně vyplývá z té nespracované emoce, která dlouhodobě v tom člověku je a kterou ten člověk vlastně cítil, ale žádným způsobem se s ní nesnažil konfrontovat, nesnažil se ji pochopit, přiznat, nesnažil se s ní jako cítit, nesnažil se ji nacítit. Takže potom ta emoce samozřejmě naroste a ovládne toho člověka do něčeho, co udělá, ale to už je program. Takže autentičnost znamená práce s programy, práce s emocemi a s uvědomováním si toho, co já v tu chvíli chci, oprotivá toho, co já v tu chvíli jsem nucena dělat na základě nějaké dřívější zkušenosti nebo volby. Takže vlastně být si vědoma tady těchto dvou rovin a konfrontovat se s tím, co bych udělala normálně, a co třeba bych chtěla udělat teďka, jak to cítím, co bych si přála. A to, že třeba ten člověk ještě v tu chvíli nemá prostor to udělat nebo necítí, že by to chtěl udělat, že by měl tu sílu to udělat,
Zase neznamená, že to je špatně, že potřebuje k tomu dozrát nebo dostat odvahu nebo získat tu zkušenost, že vlastně je to všechno v pořádku na té cestě, kde se nachází, ale už to uvědomění toho, že chtěla bych se zachovat nějak, ale nedovolím si to, protože jsem zvyklá se chovat tímhle způsobem a lidé jsou na mě zvyklí, že chovám se tímhle způsobem, tak už jenom to uvědomění znamená, že to je vlastně v pořádku a že vlastně jsem se někam posunula a že jsem vlastně kousek dál než předtím, když jsem se automaticky zachovala podle starého vzorce a vlastně jsem pak na sebe byla naštvaná, že jsem to udělala. Teď jste to hezky zmínila, že lidé jsou na vás zvyklí, že se chováte tímto způsobem. To znamená, že vlastně jsme přijali ty programy jako součástí našeho autentického bytí. A emoce nám tedy pomůžou to rozlišit a rozklíčovat. Je to tak, je to tak. Emoce jsou velmi důležitý prostor v rámci práce se sebou, v rámci osobního rozvoje, protože ty emoce vlastně nám vždycky ukazují ten autentický projev toho, co vlastně cítíme v tu chvíli vůči člověku, vůči té situaci, vůči sobě. Čili ty emoce vlastně nikdy nelžou a samotná emoce o sobě je pravdivá, ať už vychází z traumatu, ať už vychází z reality, ať už vychází z přítomného okamžiku. Emoce nejsou ovlivněny vlastně ničím, jo, co se týče okolí, jako buď mám ráda, nebo nemám ráda. Když nemám něco ráda, tak to nezačnu mít ráda, protože je úplněk, protože vyroste kytka, protože si nekoupím Nanuka. Prostě pořád něco nemám ráda, nebo pořád něco mám ráda. Takže vlastně mít rád, nemít rád a jakékoliv jiné emoce nejsou vlastně ovlivnitelné tak jednoduše jako logické myšlení, které velmi často do toho dáváme, že si o těch věcech něco myslíme. Protože to myšlení nám řekne, tak měla by se zachovat takhle, protože co když tě nebudou mít rádi, co a vymyslí vlastně to myšlení, to ego, tisíc způsobů proč a tisíc důkazů proč. A přitom třeba jiný den, kdybychom byli v jiném rozpoložení, třeba by svítilo sluníčko, tak by to ego vymyslel zase tisíc důvodů, proč třeba něco neudělal. Zatímco, co ty emoce mluví jasně, jim vždycky řeknou, ano, tohle máš ráda, ano, tohle cítíš, ano, tohle bys chtěla. Ale samozřejmě svobodná vůle člověka je nakonec to nejdůležitější, protože i když něco cítíme, tak já nemusím potom tou emocí se vlastně zachovat. To je ta volba. Jo? Já cítím třeba lásku, ale uvědomuji si, že třeba ji nemůžu dát, protože ten člověk třeba není se mnou kompatibilní, nebo ten člověk třeba má rodinu, nebo ten člověk mě třeba jednoduše nemá rád. Jo, takže chtít něco cítit nebo cítit něco neznamená ještě chtít se tím i vědomě chovat, když si to vlastně přiznám. To všechno je potom vědomá volba toho člověka. Je to vlastně rozhodnutí, co s tou emocí potenciálně udělá, anebo jestli se s ní vůbec rozhodne něco udělat. Velmi často je to o tom, že uvědomění si té emoce nás k něčemu vede, ale potom do toho potřebujeme přidat i tu logiku, aby vlastně spolupracovala s těmi emocemi, aby nám řekla, jestli je to reálné, nebo to vlastně reálné není. Protože velmi často se může stát, že já něco ucítím, ale třeba vím, že to není reálné, takže potřebuju si to přiznat a třeba nemanipulovat potom toho člověka do něčeho nebo tu věc do něčeho, což se samozřejmě velmi často děje do vztahu. My něco cítíme, chceme, uvědomíme si to, přiznáme si to a pak chceme, aby to cítil stejně ten druhý člověk. Takže se ho pak snažíme do toho třeba manipulovat, nějak se ho snažíme do toho vměstnat, aby si myslel to stejné, co my a aby to cítil stejně. A nejsme potom ochotní respektovat, že ten člověk to má jinak, že cítí vlastně něco jiného. Takže pak tam dochází k té konfrontaci, k těm hádkám a dochází tam vlastně k vyříkávání si těch věcí, jestli ano nebo ne, a k zbytečným vlastně problémům, kdy ten vztah se narušuje a vlastně potápí. Vy jste zmínila traumata a ještě před rozhovorem jsme se bavili, že traumata jsou spojená s podmiňováním. Mohla byste to divákům přiblížit? Určitě. Traumata jsou vlastně jakákoliv, trauma je vlastně jakýkoliv emoční stav, které vlastně dítě prožije v raném dětství, kdy v jeden okamžik platí, že je emočně znehodnocený a vytvoří se mu vlastně pocit selhání a studu. Takže když vlastně tomu dítěti je vytvořena silná, nepříjemná nebo
chcete-li to pojmenovat, negativní emoce a ještě je v té emoci jako stres stane, jako styď se, to se nedělá, nikdo se s tebou nebude bavit, nikdo si s tebou nebude hrát, pokud tu čokoládu někomu nedáš, tak ten člověk prostě ti nepůjčí příště hračky. Takže když je tam vlastně pocit studu plus nepříjemná negativní emoční reakce, tak se vlastně vytvoří to trauma, a což znamená, že to dítě už nikdy nechce znovu prožít tenhle prožitek stejným způsobem, jakým ho prožil. Takže potom všechno děláme v dospělosti a vytváříme kompletně celou osobnost dospělosti takovým způsobem, aby jsme se snažili vlastně tomu traumatu vyhnout, ale přitom bohužel zrcadla fungují neúprostně, takže se nám do toho života potom zrcadlí právě ty traumata skrze situace, události a věci, skrze lidi, aby nám právě vyvolávali paradoxně ten pocit, který máme vlastně v sobě ztraumatizovaný, aby nám dávali dokola zažívat tady ty situace, které jsme vlastně v tom dětství nevyřešili. Takže vlastně to trauma se vytvoří skrze zkušenost negativní toho dítěte s nějakou interakcí ze vnějšího okolí, kterou si to dítě zakóduje, že je vlastně špatná a že hrozí nepříjemné pocity, nebezpečné pocity, ohrožující pocity, se kterými si to dítě v tu chvíli neumí poradit. Protože přeci jenom dospělý člověk si nějak poradí víc, má tam to logické myšlení. Ale to dítě nemá logické myšlení a do určitého věku je spuštěno jenom emoční myšlení. Takže v tu chvíli to dítě nemá vlastně nic jiného na myšlení než ty emoce. A pokud ty emoce vůči nějaké oblasti jsou tak ohrožující a zraňující, že by vlastně zamezilo tomu dítěti žít spokojený a šťastný život, jednoduše by to dítě se skrze ty emoce zaseklo, tak vlastně to naše podvědomí potlačí tady tu zkušenost co nejdál hluboko, nechá to dítě na to zapomenout do bodu, než je dítě schopné tady ty věci vyřešit a zpracovat, což bývá bohužel až v dospělém věku. Jak si tyto traumata přenášíme do dospělosti? Uvedu příklad, třeba nerozdáš bonbony ve třídě, nikdo tě nebude mít rád, nikdo se s tebou nebude bavit, už budeš na věky věku vyloučen z kolektivu. Třeba, já nevím, se nám stala takováhle situace. Způsobilo to nějaké trauma nás? Jak to pak aplikujeme na jaké situace třeba potom v dospělosti? Vy jste to tam i krásně řekla už v tom příkladu, že vlastně nikdo se s tebou nebude bavit, nikdo nebude chtít tě přijmout do toho kolektivu. Takže my pak vlastně obecně vynecháme z toho ty bonbony a tu situaci přesně, jak se stala, a necháme ty emoce, který vlastně skopírujeme do dospělosti. Takže vlastně v dospělosti, když se nám vznikne takové trauma podobného charakteru, který jste pojmenovala, tak se budeme bát, že když něco neuděláme pro druhé lidi, někomu nevyhovím, někomu nepomůžu, někomu něco nedám, tak mě vlastně ten člověk nebude mít rád, nepřestane se se mnou bavit, nebo v nejhorším případě mě vyčlení z toho kolektivu, pokud ta situace bude vlastně aplikována na celý kolektiv. Takže vlastně úplně přesně to, jak se to tomu dítěti řekne v rámci toho dětství, tak přesně tenhle strach se vlastně skopíruje a jenom se zaplikuje do toho dospělého věku. Takže jste to krásně i v té větě vlastně pojmenovala, jo? Že to tam už rovnou je, že když vlastně něco neuděláš, hrozí ti tohle. Takže stejným způsobem se to dítě vlastně takhle naučí k tomu stavit. Takže já musím něco udělat, aby mi z toho nehrozilo tohle. Ale velmi často se bohužel stane, že zapomeneme tady na ty zkušenosti, které v tom dětství máme, zapomeneme na ty slova, které nám ty rodiče říkali, ale přitom ty slova vlastně jsou velmi důležité, protože jsou to víry, které v nás zní, jsou to sugestce, které si vlastně do té hlavy dáme, a ty sugestce znamenají, že potom my se jimi krmíme v tom dospělém věku a přesně tyhle ty věci podmiňujeme, že já se takhle musím zachovat, protože mi hrozí tady tohle to riziko a to já nechci se s tím konfrontovat, tak radši tu věc udělám, radši dám tu práci navíc, radši tomu člověku přikývnu, radši mu pomůžu a podobně. Jaké jsou nejčastější problémy, se kterými za vámi chodí vaši klienti? A nejčastější problémy jsou vlastně, dá se říct, práce s emocemi, že necítí emoce, že neví, co mají dělat, že jsou vlastně v životě zaseklí, že se cítí ztracení, že neví, jestli mají opustit práci, nemají, mají zůstat ve vztahu, nemají, že vlastně jim vadí nějaké charakterové rysy a vlastnosti, které někam vedou. Takže dá se říct, že jsou to emoce, které neumí zpracovávat, cítit a pojmenovávat.
Také souvisí ta práce vlastně i s hranicemi, protože když člověk neumí cítit správně ty emoce, tak si potom velmi špatně nastavuje v životě s lidmi hranice. Jo, necháme ty lidi jít moc blízko, narušovat si sami sobě hranice těmi lidmi, nebo narušujeme hranice i sami sobě, za sebe, že máme v sobě část osobnosti, která něco chce a my klidně jako převálcujeme, že takhle ne, takhle se nemůžeme rozhodnout. Takže i ta emoce se odvíjí od té práce s těmi hranicemi. Takže možná bych to mohla pojmenovat, že další charakterový rys, se kterými těmi lidmi chodí nejvíc, jsou vlastně hranice a problémy s hranicemi vůči sobě, ale zároveň i vůči lidem, druhým lidem a ve vztazích s lidmi. Pak možná by bylo dobré změnit i práce s myšlenkami, protože ty lidi hodně přemýšlí, mají hodně strachu, hodně katastrofických scénářů, hodně negativních myšlenek. A právě i práce s těmi traumaty souvisí práce s myšlenkami, protože je tam nějaký ten myšlenkový vzorec, nějaká ta sugestce, která nám říká a podmiňuje, že když něco neuděláš nebo něco uděláš, stane se ti tohle, hrozí ti tohle. Takže i práce s myšlenkami a do toho spadají i ty traumata. Takže dá se říct, že jsou to takové jako nejhlavnější prvky, programy, myšlenky, emoce, ty strachy. A z toho se pak odvíjí i ty úzkosti, i paniky, které vlastně lidi mají. A je to teďka největší problém téhle doby, protože z toho vznikají potom ty útěkové strategie. Lidé rádi do těch útěkových strategií chodí, protože s těmi emocemi neumí pracovat a tak utíkají od toho cítění. Takže je to celá taková škála, ale dá se říct, že se to dá zhrnout do těchto bodů, které vlastně jsou nejdůležitější pro práci sám se sebou. Umět si zdravě nastavit zdravé hranice, sám k sobě i k druhým lidem, umět cítit emoce, vnímat emoce, cítit, pojmenovávat emoce, umět zpracovat myšlenky, které se nám honí v hlavě, čili vnímat, co jsou pravdivé myšlenky, co ukazují jenom za traumata, a umět si vytvořit kvalitní vztahy k sobě, to nazýváte sebeláska, a vztahy s druhými lidmi. Takže tohle jsou takové nejčetnější problémy, kteří lidé mají a se kterými chodí. Vy jste říkala, že někteří lidé necítí emoce. Jak se s tímto pracuje? Jak se zpátky naučí jako vnímat vlastně svoje tělo? A je první potřeba si uvědomit, proč je necítí. To znamená, že emoce jsou ohrožující pro toho člověka nějak kvůli něčemu. Takže buď to dítě za ně bylo trestané, protože se třeba narodilo do rodiny, která byla moc logická, analytická a emoční dítě by bylo prostě problém. Takže vždycky je potřeba si uvědomit při práci s emocemi vlastně, proč je necítím, proč jsem si je zakázala. Čili to není o tom, že já dělám něco špatně, ale že mi něco bylo vytvořeno. Jo, čili první je vůbec změnit přístup k těm emocím. Čili já nedělám nic špatně, já jsem si to musela takhle vytvořit právě proto, že se mi něco stalo a abych se ochránila, tak jsem musela ty emoce vypnout. Takže je vůbec vlastně první krok změnit myšlení o těch emocích, že vlastně tam nejsou proto, aby nás zranili, aby nám ublížili, ale že vlastně jsou tam proto, aby nám pomohli. Další krok potom asi v té práci s těmi emocemi je uvědomit si, že ty emoce nejsou ohrožující a to pokud člověk vnímá emoci a chybně ji přikládá k tomu, že je to program, tak pak ano, pak ty lidi se bojí být emoční, protože si myslí, že cítit emoci znamená tou emocí se nějak chovat, jo? Že vlastně dělají něco v té realitě. Takže pochopením toho, co je program a jak pracovat s programy a pochopením toho, co je ta emoce a práce s emocí opravdu uvnitř sebe, tak lidi zbaví se strachu pracovat s těmi emocemi, zbaví se strachu ty emoce vlastně vůbec nějak cítit. Takže si pomalinku začnou dovolovat je cítit. Čili neexistuje člověk, který vlastně necítí emoce, akorát lidi jsou otupělí na ty emoce, nejsou zodolní, takže se potřebují vlastně scitlivovat zpátky na ty emoce, protože dlouhou dobu si dali prostor a práci s tím vlastně je necítit. Takže je pomalinku znovu začínají vnímat, cítit, začínají být na ně pozorní, začínají obracet tu pozornost dovnitř sebe a ptát se vlastně sami sebe, jak se teďka cítím, jak v určité situaci vlastně jsem naladěný, co bych si teďka tady vlastně přála. Protože s emocemi souvisí i hodnoty, nenaplněné potřeby v životě.
To znamená, že já něco cítím a pokud je to něco negativního, tak to znamená, že vlastně si něco v tom přeji a tu potřebu nemám s největší pravděpodobností naplněnou. A ta emoce mi ukazuje na to, co si přeji a co bych vlastně v tom vztahu nebo v té věci nebo v té situaci potřeboval. Takže i v rámci práce s emocemi potom je tam ta práce s tou hodnotou toho, co si do toho života přejeme, co potřebujeme znát, co potřebujeme chápat, nebo co jednoduše potřebujeme dostat. Jo? Protože potřeby to nejsou materiální, jako že byste něco chtěli si koupit a podobně, ale jsou to potřeby emoční. To znamená, že mně něco chybí emočního a to já si koupit nemůžu. A potřebuji dostat tu emoční věc od těch lidí. Potřebuji dostat, že mě někdo rozumí, mít pocit, že mě někdo chápe, že mě někdo naplňuje. Potřebuji cítit pocit, že mě někdo, že se mnou někdo souzní, že mě má někdo rád. Jo? Či všechny potřeby, které vlastně chceme, jsou emoční potřeby a ty právě necítíme a proto pak máme negativní emoce v rámci těch situací. Takže se to dá znovu zapnout, dá se to znovu všechno nacítit a dá se to znovu všechno spustit, ale nějakou dobu to trvá samozřejmě, protože x let se dostáváme do stavu necítit a otupět se, takže nějaký prostor to zabere na to zcitlivění těch emocí a zodolnění, opuštění té odolnosti vůči těm emocem a znovu opětovné nahození. Říká se tomu emoční kompas, že vlastně člověk má ztracený emoční kompas, navigační systém, že vlastně necítí, co by cítit mohl nebo co by cítit vlastně chtěl nebo co vlastně cítí jeho autentické já. Když uvedu takový příklad, vrátím se zpátky k těm buchtám. Tak třeba naše tělo nám říká, nechci dneska péct buchty, jsem unavená, chci si sednout a podívat se na seriál. Když tuto potřebu nenaplníme, tak vlastně vzniknou v nás negativní emoce nebo nebudeme se cítit komfortně. Říkám to správně? Je to tak. A práce s tou emocí znamená sednout si, přiznat si, jsem unavená, cítím tu únavu a je v pořádku cítit tu únavu. A teď, chci přes tu únavu jít nebo nechci? Zvolím si ten program zase nevyhovět sobě a jít péct ty buchty, anebo si prostě řeknu, že budu respektovat sebe svůj pocit a zvolím si ten pocit vlastně únavy naplnit tím, že naplním si tu potřebu toho odpočinku. A to už je ta volba. Ale cítit tu emoci je potřeba tak jako tak, přiznat si, cítím únavu a je v pořádku cítit únavu. A teď, co s tím udělám? Jo, to už je ta volba. A někdo se může rozhodnout nic. A někdo se rozhodne, jo, tak já to poslechnu. Ale důležité je neutíkat od těch pocitů. Prostě si je pojmenovat, přiznat a být s nimi, ať jsou, jaké jsou. Že vlastně nás neohrožují a že nečekat, že ta emoce má vždycky nějaký důsledek. Lidi se bojí těch důsledků, že emoce vede někam a já kvůli té emoci musím dělat něco nebo budu dělat něco. Ve skutečnosti to je už svobodná vůle, co já vlastně udělám. Jo? Protože to, že něco cítím, já můžu milovat kytky a cítit, že chci kytky, ale neznamená, že musím mít a koupit si. Takže s těmi buchtami je to podobně, je to volba. Cítím únavu, v pořádku a naplním si, půjdu skrze autentičnost, půjdu do ní, dám si odpočinek, anebo nedám. Co si zvolím? Když si volím dobrovolně nelehnout na ten gauč a neodpočinout si, musím počítat s tím, že potom se budu cítit špatně. Čili já si volím vlastně následný nepříjemný pocit. Ale když já si zvolím vlastně poslechnout sebe a odpočinout si, tak se pak nemusím konfrontovat nepříjemným pocitem. Maximálně, co by tam mohlo přijít nepříjemného, tak ta myšlenka toho, ale měla bys, teď jsi líná, takový ty hlasy třeba těch rodičů, takový ty programovaný hlasy, které tam vznikají, se kterými se vlastně dá taky pracovat. Ale vlastně necítili bychom ten nepříjemný pocit, byli bychom maximálně konfrontováni s tou negativní myšlenkou naprogramovanou, která tam vlastně zůstane. Jo? Protože každý problém je prostě takový jako komplexní a pokud ho měníme, tak ho musíme změnit z více rovin. To znamená, že když pracujeme s emocí, neznamená, že to je jenom práce s emocí, protože vždycky zjistíme, že kolem té emoce je spousta strachů, je tam spousta určitých programů, určitého typu chování a určitých typů vlastně myšlenek, které máme
vlastně napromítané, takové sugestce, které si vlastně sami říkáme a kterým bohužel věříme, i když logicky víme, že ne, takhle to není, to se takhle nestane, tak přesto tomu vlastně jako věříme a jsme schopni tomu vlastně přizpůsobit celý život, jenom těm sugestcím, které v té hlavě máme, jenom těm myšlenkám, které nám tam zní. A v dnešní době bohužel lidé hodně dávají na to analytické, logické myšlení, ta doba je taková zrychlená, orientovaná na výkon, a ty lidi jsou hodně zaplí tady v těch myšlenkách, namísto toho, aby vnímali ty pocity. Ideálně je, když to jde v souladu. Jo? Když logika vám řekne, něco chceš, a emoce ti řeknou, jasně, to je správná cesta, to cítíš, a logika se vrátí a řekne, fajn, takže dosáhneme toho takhle. Takže ideální stav je vlastně mít to v souladu, což je cíl. Ale bohužel každý člověk je víc buď analytický, logický nebo emoční, takže vlastně má nějakou zkušenost z dětství, je nějak vychovaný a tím pádem si musí uvědomit, co je jeho slabé místo. Pokud jsou třeba lidé vychovávání do těch emocí a jsou hodně emoční, mají právě slabinu v té logice a potřebují ji zesílit, aby vlastně společně tou cestou ty emoce a logika šly a byly vlastně spokojenější a šťastnější. A pokud jsou zase lidé, kteří jsou více analytičtí a logičtí, tak se jim vždycky zesypou ty emoce. To znamená, že se stejně dostanou do bodu, kde se cítí ztracení a zmatení a neví, co sami ze sebou. A tito lidé potom potřebují právě si uvědomit, že emoce je to, co nechali někde v povzdálí a že právě to tam tvoří ty nemoci nebo problémy nebo psychosomatiku nebo cokoliv, co je vlastně tíží a že je potřeba zpracovat ty emoce a spustit je znovu zpátky a zapojit do toho života. Takže jsou takový jako dva typy lidí, se dá říct, kteří obě dvě strany, ať už je to strana logická, analytická nebo ta emoční, tak být v jakémkoliv extrému není vlastně správně. Vždycky je to ideálně být vyvážené. Ale uvědomit si, že pokud jsem v emocích moc, tak jít do té logiky, pomoci si tím. A pokud jsem zas opačně moc analytická, tak jít do těch emocí a srovnat si tu logiku tím uvědoměním toho, co cítím. Takže vyvážit se, vždycky je důležité být vlastně vyvážený. Mít všechno tak akorát, nic nemít extrémně moc nebo extrémně vlastně málo. Práce s myšlenkami. A s jakými nejčastějšími problémy se setkáváte? Lidé nejčastěji řeší paniky. To jsou práce s myšlenkami, které jsou fiktivní a které vlastně zahrnují velmi silné negativní myšlenky, které souvisí až s katastrofickými scénáři, které jim v té hlavě zní a které tam vlastně vytváří takové ty děsivé příběhy toho, co by se všechno mohlo stát. Také hodně často lidé přemýšlí nad tím, že nejsou dost dobří, či mají tam ty traumata ze selhání, s pocitem nechtěnosti, vyčleněnosti, nemilovanosti. Takže jsou to hodně myšlenky, které jsou spojeny právě s těmi traumaty, s nichž nejsilnější je i selhání, ta nemilovanost a ovládání, kontrola, chtít věci mít pod kontrolou, něco dělat, ovládnout ten život, ovládnout tu situaci, nenechat to vlastně plynout. Ale v podstatě se dá říct, že ty nepříjemné negativní myšlenky můžou být zaměřené na cokoliv. Jo, pokud je na nás vyvíjen v práci velký tlak, tak budeme směřovat ty negativní myšlenky vůči tlaku, vůči tomu šéfovi. Pokud zase budeme mít nepříjemný vztah, budeme směřovat ty myšlenky na ten vztah. Takže vždycky skrze tu mysl se snažíme s tou věcí a situací nějak vypořádat. Ta mysl má za úkol nám tu věc analyzovat, takže skrze tu mysl se snažíme tu věc nějak pochopit, jako proč se to děje a co s tím dělat. Ale tím, že nám tam chybí ta složka, třeba ta emoční, tak nedokážeme ty věci jako rozklíčovat. My to třeba zanalyzujeme, my to správně popíšeme, ale už nedokážeme si uvědomit vlastně, jak v tom životě se pohnout z místa a být z té takové z té roviny toho, co děláme ven, čili narušit si tu hranici, narušit si tu komfortní zónu. Už prostě jednoduše jako nechceme ten krok udělat, protože právě tam máme ty strachy a ovládají nám tam ty emoce, co všechno by se mohlo stát. Takže se dá říct, že ty negativní myšlenky nejsou limitované, že by byly jenom vůči něčemu nebo někomu. Jsou vlastně vůči jakékoliv oblasti, která člověka tíží,
a která člověka dává do pocitu, že to nezvládá nebo že to nemá pod kontrolou. Jednoduše se cítí vůči tomu vlastně bezmocně a beznadějně. Sama vidíte, že jak pojmenovávám ty myšlenky, že automaticky k tomu dávám ty emoce. Většinou nejde pojmenovat myšlenka negativní bez emoce. Protože pokud už já mám negativní myšlenku a pojmenovávám ji jako negativní, tak to znamená, že automaticky je k tomu nalepená nějaká emoce, která mi z té myšlenky tu negativní dělá. Takže když bych vlastně měla pojmenovat jenom obyčejné myšlenky, tak nebudou nikdy negativní, čili člověk by je nevnímal jako negativní. Takže negativní myšlenku, tou negativní myšlenkou dělá právě ta přilepená negativní emoce, která vlastně ani nedovoluje té myšlence se stát normální, neutrální a propustit ji z toho života pryč. Jednoduše vlastně ulpívá v té hlavě a vytváří se do těch panik nebo katastrofických scénářů a potom ty lidi vlastně děsí a ty lidi těm myšlenkám věří a myslí si, že to je ta realita. Ale ve skutečnosti tady ty negativní myšlenky jsou schopny vytvořit tak iluzorní svět, možná paralelní bych dokázala říct svět, který vlastně překryje tu realitu skutečnou, kterou máme a my tím paralelním světem, těma myšlenkama vytvořenýma, překryjeme tu skutečnou realitu a věříme tady té iluzorní realitě, jako by byla pravdivá. A vlastně nás ani nenapadne, co je skutečná realita. Takže možná pro práci s myšlenkami se ptát, co je teďka reálné, co je ta realita, co mi ukazuje ta realita. Jednoduše, co je teďka pravda versus co já si o té realitě myslím. Pravda je jednoduchá. Podívám se a vidím. Vidím, jestli mi partner donesl kytku, vidím, jestli je na telefonu, vidím, jestli mě má rád na základě jeho chování. Ale iluzorní pravda mi dokáže vytvořit představy, iluzorní i takový, že i když by ten partner v realitě třeba donesl kytku, pozval vás na večeři a šel s vámi do kina, tak přesto ta paralelní realita, ta iluzorní, myšlenková, negativní, vám dokáže vytvořit představy a co když mě podvádí a on dneska nějak jinak voní a dneska přišel o 10 minut později, co když je něco špatně. Jo, že i když ty důkazy v té realitě jsou vlastně absolutně v náš prospěch, tak ta iluzorní realita má schopnost vlastně překrýt tu skutečnou realitu, nechtít ji vidět a dávat tam svoje vlastní důkazy, které vlastně tam chceme vidět a na které se vlastně zaměřujeme, no, bohužel, a které nás potom uvádí do těch stavů toho stresu, napětí a tak. Takže vždycky si uvědomit, co je skutečná pravda, ta je jednoduchá, čistá, to jsou dvě věci, tři věci v tom přítomném okamžiku versus co je ta iluzorní pravda, kterou já si tam dávám, čili co jsou moje myšlenky jenom o té pravdě, které já si tam strkám. Jak správně funguje manifestace? V rámci myšlenek? V rámci myšlenek. Manifestace je vlastně stav, na co myslím, to do života přitahuju, ale i vůči čemu rezistuju, to do života přitahuju. To znamená, že hodně lidí má strach pracovat s myšlenkami právě z toho důvodu, že si myslí, že se jim ty věci potom manifestují. Což vlastně chápu jejich strach, protože jim to takhle prezentováno, že vlastně, když já budu přemýšlet negativně nad něčím, a budu vlastně se na to soustředit, tak to budu do života přitahovat. Jenže pokud mají lidé paniky a mají strach, že třeba se to letadlo zřítí nebo že z těch schodů spadnou, mají strach z uzavřených prostor a pokud ty lidé nebudou ochotní pracovat s těmi negativními myšlenkami, tak vlastně se nikdy z těch panik vlastně nemůžou dostat, protože ta negativní myšlenka se sebou nese ten strach, který vlastně je ovládá. A práce s panikou a s těmi negativními myšlenkami znamená práci i s tím strachem. A to je to lpění. A my víme, že manifestačně se nemanifestuje nic, na čem lpím. Jednoduše to musím vyslat. Takže když já vlastně držím tu myšlenku a ten strach a pracuju s tím vědomě v té realitě, tak já vlastně na tom lpím, jednoduše řečeno. Já to u sebe držím. Tím pádem je to bezpečné pracovat vlastně s jakoukoliv negativní myšlenkou, ať je to panická, katastrofická nebo jakákoliv. Protože vlastně to lpění na tom, ta práce s tím lpěním na tom, už jenom tím, že se tím zabývám, že to řeším, že to vlastně se na to dívám, že to přetvářím, tak už tady tohle z toho mi vlastně nedovoluje tu manifestaci vytvořit. A ve chvíli, kdy já vlastně přestávám s tou myšlenkou pracovat, protože už vlastně jsem tu metodu třeba udělala ten den,
a pouštím už tu myšlenku a převádím pozornost jinam, tak vlastně už tu chvíli ta myšlenka má jinou energii, nese jinou esenci. Takže tím já postupně z té panické myšlenky nebo katastrofické myšlenky odebírám pomalinku tu emoci, která mi vlastně vytváří tu myšlenku panickou, tou panickou nebo tou katastrofickou. Pomalinku se zbavuju toho strachu, pracuju s tím strachem, takže vlastně pomalinku vracím tu negativní myšlenku do normální roviny myšlenka jako kterákoliv jiná. A je jedno, jaký má vlastně obsah. Takže je potřeba si uvědomit, že u panických myšlenek je jedno, nebo negativních, co je obsahem té myšlenky. Jo, že nejde o to, že byste to zmanifestovali právě proto, protože při těch metodách, když s těma myšlenkama pracujete, tak vlastně je to ten princip toho lpění. Já na tom lpím, já s tím pracuju, já to teď řeším. Jo, čili manifestace je o tom, že já to na to přemýšlím, přidám k tomu tu emoci a vypustím to. Čili nechci už nad tím přemýšlet nejlépe a tím pádem se to zmanifestuje. Jo, čili je tam cílem to nelpět, nemyslet na to. Ale když já na to myslím, tak vlastně nad tím lpím, takže vlastně to můžu zpracovávat. A jsem moc ráda, že jste to zmínila, protože tohle je největší problém, kvůli kterému lidi vlastně nechtějí pracovat s negativními myšlenkami, bojí se pracovat s negativními myšlenkami a proto velmi často od té práce s těma negativníma myšlenkama utíkají. Takže je zase říct, že každý druhý člověk se mě ptá, no a když budu pracovat s těmito negativními myšlenkami, tak nezmanifestuje se mi to, nebude v tom ten problém, že by se mi to v té realitě stalo. Jo, čili je potřeba pochopit princip manifestace, jak skutečně funguje, že to není o té myšlence samotné, o tom obsahu, ale o té emoci, která je u toho a hlavně o tom nelpění na tom. A ta práce vlastně veškerá s tou myslí spočívá toho, že já to držím, že s tím pracuji tak dlouho, dokud to vlastně nezměním. A pak, až to vysílám, tak to má úplně jinou esenci, úplně jinou energii, ta myšlenka má úplně jinou podstatu, což už je pak pro mě bezpečné samozřejmě. Ještě se zeptám, například máme nějaký katastrofický scénář, teď se kolem toho vytváří, že jo, emoce, nějaké napětí, strach. Předpokládám, že lidé se vlastně bojí i prožít ty emoce. Ale když je prožijou, tak je možné, že se ta myšlenka vrátí vlastně do zvladatelné podoby, řekněme. Říkáte to absolutně přesně. Pokud mi přijde vlastně panická myšlenka a já si uvědomím, že je iluzorní, že je vlastně lživá, že vlastně realita je nějaká, ale tohle je můj přídavek toho, co já z toho dělám, že to není ta realita skutečná, ale že to je vlastně to navíc, co já si tam dávám, tu paralelní realitu, kterou já jsem si vytvořila ve své mysli, tak vlastně, když já si to uvědomím a budu s tou myšlenkou, budu zpracovávat a zároveň vlastně potom zpracuju tu emoci, což bych vždycky doporučovala jako první, zpracovat emoci a potom až pracovat s těmi myšlenkami. Když já s tou emocí zase zůstanu a budu s ní, budu vlastně se snažit ji pochopit, přijmout a jenom s ní zůstat, což je vlastně vyloženě spousta technik, jak pracovat s emocemi, jenom s nimi být uvnitř sebe a jenom je pozorovat, čili nezahánět je. Protože ve chvíli, kdy já se budu snažit tu emoci zahnat, tak ji vlastně zesílím. Takže cílem je s tou emocí být. Takže když já tu emoci tímhle způsobem přijmu, já se s ní smířím, že tam prostě tak je taková, cítím se, že jsem selhala, cítím se ve stavu třeba nemilovanosti, cítím se smutně. Když jenom to pojmenuji a jsem s tím, jako v tom smíření, tak samozřejmě ta myšlenka přestává mít ten charakter toho ovládání, že nás přestane děsit, takže si to vlastně rozdělíte. Jo? Myšlenka negativní je dohromady s emocí a já zvlášť pracuju s tou emocí a zvlášť vlastně pracuju s tou myšlenkou. Takže vlastně potom ten balíček z toho vzniká takovej, že když zpracuju emoci, najednou necítí ten strach, stane se z toho neutrální pocit, nějaký neutrální, obyčejný, nějaký, který mě nějak neděsí. A ta myšlenka bude vlastně obyčejnou myšlenkou, protože už tam nebude ten pocit, který by vytvářel do toho stavu té děsivosti, té paniky nebo té ulpívavosti, aby se mi to pořád muselo vracet. Takže všechny myšlenky, které se vám točí pořád dokola, mají tendenci se vám vracet. Tak jsou proto, protože vlastně utíkáte od emoce, která u té myšlenky je, že se snažíte vlastně vyhnout od toho pocitu, necítit ho, snažíte se od něho odejít, protože je vám nepříjemný, namísto toho, abyste s ním vlastně pracovali. Takže tím pádem ta myšlenka se vrací znovu a častěji a silněji a nabírá na sebe ještě další podobné myšlenky, které se vlastně týkají té věci, takže najednou se z toho tvoří ten katastrofický scénář.
Vy pořádáte 13. měsíční výcvik psychologie vševědomí. Pro koho je tento výcvik určený? Já jsem si říkala, že vlastně jak pozoruju lidi, kteří ke mně chodí na terapie, že mi přijde, že vlastně jakoby neznají ty metody, tu systematiku, že neví, jak od základu vlastně rozklíčovat ten problém, jak ho uchopit, odkud kam se ten člověk má vést. A tak už vlastně jsem se rozhodla pořádat druhý ročník výcviku psychologie vševědomí, což je vlastně výcvik koučů. A ideální tenhle výcvik je pro všechny lidi, kteří se sebou chtějí pracovat. Čili chodí na tento výcvik dva typy lidí. Jeden typ lidí je, kteří pracují s lidmi a chtějí vlastně rozšířit svoje vzdělání a dělat to ne útěkovými strategiemi, ale dá se říct jako dle nějakých jako možností toho člověka a jeho autentické povahy a toho, kde se zrovna nachází a co ten člověk je schopný zvládnout a někam ho vést a motivovat. A potom druhý typ lidí, který na tento výcvik vlastně chodí, jsou lidé, kteří mají rádi tu systematičnost a práci jakoby v kolektivu. A třeba kteří ani nechtějí být koučové nebo s lidmi nepracují, ale mají to v rámci osobního rozvoje, v rámci toho se sebou pracování v té skupině, protože zrovna tohle stojí jim příjemné a mají to rádi. Takže bych ho asi doporučila všem, co chtějí něco se sebou udělat, někam se posunout dál, ať už v rámci práce s lidmi, protože už něčem pracují, anebo sami za sebe, protože jenom je baví nějakým způsobem systematicky od A do Z někam jít a dojít. A těch 13 měsíců je velmi dlouhá doba, takže se tam proberou vlastně všechny témata takovým způsobem, že ty lidé se naučí spoustu metod, jak se sebou pracovat, jak pracovat s těmi lidmi, aby to nebyly vlastně ty útěkové strategie, aby to nebylo o tom, že s těmi lidmi se jenom utíká, ale šlo se do toho jádra toho problému a té podstaty. Takže jsem za něho moc ráda a děkuji za zmínění. Na jakých webových stránkách mohou diváci najít informace o tomto výcviku a o vás? A veronikapešková.com a mám pocit, že je tam v sekci semináře a workshopy, kde se tam dá vlastně na něho podívat, pročíst, podívat se, co obsahuje tenhle výcvik a nacítit, jestli je pro ně vhodný nebo není. Podívat se, po případě můžete napsat dotazy, jestli chcete, kdybyste si nebyli jistí, co a jak, tak se můžete i dozeptat. A mail je tam taky. Je to info@veronikapešková.com. Děkujeme. Moc děkujeme za dnešní rozhovor. Myslím, že to bylo úplně informacemi nabitý. A děkujeme za váš čas a budeme se na vás těšit zase někdy příště. Já moc děkuji za pozvání a přeji hezký den.